anebo jestli půjde o nějaké standardní hry, ale pokud se PvP dá označit za standardní, tak pak už by bylo asi standardní úplně všechno, takže PvP je docela zajímavý matchup a já jsem velice zvědav, co oba dva hráči si pro nás připravili. Takže tradiční intro, v pravém horním rohu je to červený Protoss, reprezentant Neophyte Headhunter, a v levém spodním rohu je to poté modrý Protoss, reprezentant Esuby Harpner. No a jak už asi můžeme vidět z počátku, jak si říkal, že by Headhunter mohl jít nějaký cheese, tak žádnou probu nevysílá, takže žádný cheese se konat nebude. Vypadá to, že... klasický opening. Jo, takže jenom si tady vypni zvuk. Síru jsme měli dost, měli jsme teď pizzu, takže se to ohledně cheese tady trošku vyprázdnilo. A... my se tady můžeme těšit na Headhuntera s Harpnerem. Jak jsem říkal, určitě není lepší dvojice pro komentování PvP než, než Teranská hvězda a komentátorská hvězda taky za Terany. Vypadá to, že Harpner má nějaký problém. Vyžádal si pauzu. Vidím. Já teďka přemýšlím, co by mohli jet, protože co jsem se takhle, jsem se trošku bavil s Headem i jakoby s hororem ohledně, jak to jakoby teďka vypadá, abych měl aspoň... aktuální metagame. Pokusil jsem mi nějaký přehled o hře, jak to jsem rád, samozřejmě. Jako ne, že bych úplně jako jenom dal pár her a vůbec se o to nestaral. Jako snažil jsem se něco zjistit a... to máš velký štěstí. Bože, oni jsou dobří Protosové a ví, jako v minulosti, že oni prostě měli to TVPčko hodně dobrý, jako, že prostě jsem vždycky s nima mýval problém a tak to bývali vyrovnaný. Oni hlavně spolu mají také dlouhou historii, oni už několikrát se potkali na, právě playoff StarCraft ligy naší, kolikrát i na lankách, takže je to tam zajímavý. Nejsem si teď úplně jistý, kdo jakoby vede, ale myslím si, že to měl lepší Harpner, i když ten teď říkal, že si myslí, že má lepší PvPčko právě Headhunter, který v poslední době těch her namasoval na ledru mnohem víc, ale jak se nám svěřil, tak většinou ty hry byly PvTčko, kdy jel proxy právě něco jak proti tobě, to prý byla otázka 5 minut, takže v tom asi Headhunter má opravdu ten build hodně vychytaný. No tak uvidíme, mně se obecně líbily i ve Wings of Liberty ty Forgaty, každý na to nadával, ale mně to přišlo takový akční, že jo, přece jenom, když se to srovná s ostatníma mirror matchupama, tak v TVTčku přece jenom to zase byly dlouhé hry, ZVZko, to jsem snad v životě neviděl, takže... no, takže mě ten Protoss versus Protoss jakoby celkem baví, teď samozřejmě v Heart of the Swarm jsou k tomu přidané ty další zajímavé jednotky, je tam ta Mothership Core, je tam spoustu dalších možností, takže uvidíme, jak to bude probíhat tady na první mapě Yondsu. Samozřejmě nejde jenom o čest a slávu a to udělat tady co nejlepší show pro všechny fanoušky StarCraftu, ale také se hraje o zajímavou cenu, ramky od HyperX a ty nejsou určitě k zahození, takže oba dva hráči mají motivaci zahrát co nejlépe a možná i díky tomu ta první hra bude taková klidnější a oba dva hráči se budou oťukávat. A zatím jsme mohli vidět tady v počátku zase klasický opening, kdy šli oba double gas, oba si naskautovali tu proxy, Headhunter i trošku víc báze tady zkoušel zakeře a tak, a Harpner až jakoby potom zkusil, jestli třeba není už nějaká jiná proxy, třeba ještě jakoby u jeho expy nebo třeba schovaný probák na něco, a teprve teďka jenom Harpner se jde podívat, jestli Headhunter něco nekuje a Headovi zatím jedno, co se děje v Harpnerově bázi. Headhunter měl asi o vteřinu rychlejší Cybernetic score, takže bude mít i o něco málo rychlejší v Wargatech, ale myslím si, že i když samozřejmě v těchto vypjatých utkáních rozhodují vteřinky a ty nejdrobnější niance, takže ještě nějaký extra výhody se nedají říct ani na jedné straně. Teď tam svorně obě dvě Mothership Core asi vyjedou na scouting. No a konečně tady se odkrývají karty obou dvou hráčů a je to double Stargate v podání jak Heada, tak Harpnera, samozřejmě myslím tím double, že oba dva dělají po jedné. A jen teďka přemýšlím, jestli, protože oni neví, že jdou oba Stargate, takže jenom otázka, jestli oba udělají Oracle, nebo oba Fénixe, nebo... to jsi prý oblíbil toho Oracle. No, úplně. Vůbec nevím, co proti tomu mám dělat, jakoby, já vím, že bych ho měl jakoby naskautit, akorát se to nemám tak nahrané, přesně co proti tomu. A ten umí udělat pěknou čistku, že, v těžbě. Tak uvidíme, jestli toho budeme svědky, mezi tím se tady snaží oba dva hráči udělat nějakou první damage, Harpnerov Mothership Core se musí stahovat.
protože Headhunter tam vyprovázel se svým Stalkerem, ten ale docela dost nahitovaný. Máme tady ten rozdíl, že Headhunter dělá Oracle, ale Hartner dělá Phoenix, což Phoenix bude lepší. Myslím. Což může být blind counter přesně na to, co právě dělá jeho soupeř, takže uvidíme, zdali v tomto duelu klanovém Esuba versus Neophyte, jak by se to dalo nazvat, protože oba dva hráči reprezentují tyto přední týmy, bude mít právě zástupce Esuby navrch, protože Oracle bohužel neumí samozřejmě střílet do letectva. Přemýšlím, co je rychlejší teďka. A já si myslím, že Oracle. A těsně se teďka tady minou ve vzduchu. Což je dobře pro Headhuntera, protože... Teďka naskautuje, že tady se jedná o Stargate, ale neví. Už tam okamžitě dělá Fenixe. Teď vlastně tam může, dojít k vraždě Mothership Core, ale o tom se bude snažit ještě debatovat. Photon Overcharge dokonce vynucený, ale nic jiného Headhunterovi samozřejmě nezbylo. A kde máme schovaný ten Oracle? Ten Oracle je schovaný tady dole, takže Headhunter ho nechce ukázat. Teď tady se snaží ještě i s probou něco na pravé straně mapy udělat, ale vypadá to, jako by Harpner tušil, co se děje, a hned ty svoje tři Fénixe stahuje a ten Oracle vystrčí rušky a bude po něm. Takže Headhunter dělal dobře, že ho schovává, nicméně ta výhoda, kterou mohl udělat, je pryč. Mezitím si doma vytvořil další dva Fénixy, ještě mu tam stále běží ten Photon Overcharge, který dokázal Harpner vynutit, a to je velice dobrá zpráva pro fanoušky Esuby a tohoto hráče, protože teď pokud se rozhodne Harpner zaútočit, což vypadá, že se za chvíli stane, protože tady warpuje, má tady čtyři Stalkery, čtyři ty Fenixe a schovaného Zelota, tak už ten Photon Overcharge nebude mít k dispozici zástupce týmu Neophyte a bude to pro něj velice těžké. Tady nějaké zvednuté proby na gasu, to nevím, jestli teďka bylo příliš moudré, protože vyplýtvá docela dost energie na těch Fénixech a jsem spíš myslel, že půjde do toho útoku, jak si říká, protože ještě neměl ten Photon Overcharge, ale teďka už mít dost energie a Oracle se furt na nic nevydá. Všiml jsem si, že jakoby jenom koukal, jestli Hartner dělá expu, a říkal si zatím, že ty neděláš expu, tak a taky ještě nemusím dělat, že prostě budu si stát. Je vidět, že se Headhunter prostě svorně semkl s tou svojí armádou přímo u těžby a byl si dobře vědom toho, že mu hrozí riziko a že by neměl dělat nic jiného, než právě si bránit svoji hlavní bázi, ale k tomu útoku nakonec nedochází a opět tam nalétávají ty Fénixy ze strany Harpnera, ale díky podpoře Stalkerů by si měl dávat teď zástupce týmu Esuby pozor. Uvidíme, jak to tam vypadá, ten střed těch Fénixů je dva takový Fénixe za dva tady zatím nepřehledný. Zatím to bylo, myslím, vyrovnaný jakoby na trys, že oba zmišlejí. Podíváme se na Fénixe. Resources lost, 750 na straně Heda, 550 na straně Harpnera, takže je vidět, že Harpnerovi se podařilo z těch Fénixů přece jenom vymáčknout o trochu víc. Teďka tady bude zlomový moment, protože Harpner se rozhodl jít do expy a mezi tím tam těsně vedle vidíme na další expě, kterou by Harpner mohl vzít warp v podání reprezentanta Neophyte. A jak je na tom Army Supply? Já 39 k 36. Harpnera, on má o hodně víc Fénixů a potom prostě ty zeloty pozvedá, podle mě. To je vlastně nepříjemná vlastnost těch Fénixů, že umí takhle zvedat ty pozemní jednotky a pokud je jich víc, tak si s nimi opravdu umí poradit velice rychle, proto samozřejmě jasnou volbou pro Headhuntera jsou další Stalkeri. Když se podíváme na ty počty, tak je to 6 Stalkerů na obou dvou stranách, 8 Fénixů na straně Harpnera a 6 Fénixů na straně Headhuntera. Takže zatím to je takové jakoby přišlapování od obou dvou hráčů. Ten Oracle v bázi už čtyři probáky se mu akorát podařilo. Takže zničit. Nakonec z něj dostal Headhunter alespoň něco. Přes ten velký počet Fénixů i čtyři probe killy jsou samozřejmě cenné. No a teď v probíhající 12. minutě na první mapě Eonsu se nám v Losers Bracket finále na Hitpoint Showtime schyluje k velkému boji, na který jsme tady čekali. Nejprve byl v defenzivní pozici zástupce týmu Esuba. Teď ovšem ale Harpner má poslední šanci zničit tu svoji expu. Nezničili, takže si věří a my tady vidíme velkou bitvu, ale ten počet Fénixů, přesně tak, jak říkal Striky, tam zřejmě rozhodl. Teď se tam budou zvedat ty jednotky. Jak vypadá Army Supply? 32 k 22 a Headhunter to nakonec díky většímu počtu Stalkerů ustřílel, i když ten souboj ve vzduchu zvítězil Harpner, no a díky tomu, že se mu dostavila ta expa, tak si myslím, že teď pro Heda to je velice výhodná pozice a možná dokáže otočit ještě nakonec tuto mapu ve svůj prospěch. Vypadá to tak, protože Kora byla zničena těsně předtím, než mohla dát overcharge. Ten overcharge a
to bylo velmi špatné, že si Hartner to nepohlídal, že byla vystrčená. 10-12 stalkerů v podání Heda oproti tomu pouze 3 na straně Hartnera, no a trošku si tak potvrzují slova právě Hartnera, který tady se mnou spolu komentoval ten tvůj souboj s Hedem, že v tom PvPčku si nějak není jistý a i přes ten začátek s těmi Fénixy, teď tam ještě se snaží trošku zaškodit, ale Head stihl dát po ten overcharge, Mothership Core tedy za A se udrží, no ale v levém spodním rohu tam už dochází, přesně tak, máme tady i oblíbenou vrtulku Void Ray, ale ani přes warpování těchto zelotů se zřejmě Hartnerovi nepodaří tady s tím něco udělat. Ještě tady je Guardian štít, který samozřejmě může v takto vypjatém momentu pomoct. Ten Void Ray se ještě podařilo. Probáce se tady po metry svěžby a to už jenom čekáme. Tady už čekáme asi na GG, dámy a pánové, takže Hunter to dokázal. Z té defenzivní pozice na Jansu se nakonec dostal Hartnerovi na kobylku a ten možná bude litovat, že tady dal ten Nexus, protože kdyby vytvářel jednotky, měl víc těch Fénixů, ale prostě o těch několik víc stalkerů tam v té bitvě na rampě rozhodlo a my tedy známe vítěze první mapy. Velice zajímavý, jakoby, že on měl 200 energie na tý Mothership Core a už jenom čekal, snažil se získat čas, aby se dostal ten Nexus, aby to mohlo hodit, ale potom se tam nějak moc semknul, i když jako těch stalkerů měl taky dost, ale tam prostě prošli ti zeloti, i když pomaleji přes ten druhý force, teďka nevím, jak se přesně jmenuje, a Time Warp. Time Warp. A vlastně zeloti i přesto prošli až k těm stalkerům, takže tam Hardner nestíhal jakoby kajtovat s těma stalkerům proti zelotům a mezi tím prostě jenom zůstali stalkři proti Fénixu. Když se podíváme na graf, tak tam na tom byl zhruba v půlce hry Hardner lépe, ale jak jsme říkali, já jsem si myslel, že by tam měl zaútočit. Headhunter tam ale dobře si hlídal tu bázi, přesně jak říkal, on tu ten Oracle úvodní ušetřil, zjistil, že jeho soupeř nedělá ten Nexus, dělal jednotky, vyčkal, pak čekal útok, ten nepřišel, no a nakonec to díky většímu počtu stalkerů a jak jsi říkal, výbornému využití Time Warpu zvládl, takže já asi nebudu už nějak dále zdržovat a pustíme se do další hry. Já jsem teďka trošku zmatený, říkáš pomocí Time Warpu a to byl Hartnerův Time Warp. Jo, aha, tak vidíš. Počkám, měl tam headcore, myslím, že... Ne, určitě to musela být Hartnerova. Vlastně jo, on jim měl v bázi head. Téma pro vás na chat, abyste analyzovali náš tady koment teranský. Já to vím, že tam určitě byla, protože tam pak přiletěli Fénixové. Jo, a teď Head jim měl hlavně doma, že jo, protože tam dal ten overcharge proti ten Fénixům, no. Takže, jakkoliv je naše analýza profesionální, tak půjdeme do další hry. Ne, jenom jakoby, jak moc mluvíš, tak občas řekneš, spomenu tím to občas takový nesmysl, který se mi moc nezdál, jak se jenom jakoby... No určitě, to je opravit. Potřeba, protože někdyž bys neokřík, tak já tady budu vykládat strašné blbosti. Jakože třeba Terran je silná rasa, že si myslím, že StarCraft je lepší jak LoLko, že Hitpoint dělá nejlepší turnaje, a tak, takže já potřebuji určitě nad sebou pevnou ruku. Takže, dámy a pánové, stále sledujete Hitpoint Showtime, užíváme se tady ve svitách, opravdu parádně, atmosféra hostné a teď možná uvidíme poslední hru v podání Hartnera, anebo ještě Headhunter se bude muset strachovat o tu svoji pozici v Grand Finále, kde už čeká Devil, který nám tady pomáhá s Observerem, takže mu na dálku zamáváme a už se nám načítá druhá mapa Habitation Station, no a jak si myslíš, že to teď dopadne? Těžko říct, zapřevěším na té mapě, co by se jakoby proto se mohlo dělat, protože tady je ta zlatá expanze, kterou proto se nemají moc rádi. Jo, nemají, no. A je tady hodně klifu. Takže možná nějaký blink, že bychom si užili, to by bylo docela možná fajn. Každopádně tedy ještě jednou říkám, toto je druhá mapa Loose Bracket finále Hitpoint Showtime ve StarCraftu 2. No a v levém horním rohu. Už tam tady jede probáček. To je modrý Protoss Esuba Hartner. No a v pravém horním rohu je to červený Protoss Neophyte Headhunter. No a v podání Headhuntera, přesně jak už tady vyspoileroval Ricky ze spolukomentátorského stanoviště. Já jsem všímavý. Tak to vypadá, že by to mohlo být nějaký sír. A půjde až úplně do báze. Právě na týhle mapě jsem si to jakoby prošel, že? Když jsem potom čekal, jestli tady se něco nechystá, ale na ty druhý jsem si řekl,
Fišici proto se brzy teda nevyhrajou stejně, tak ani vůbec jsem se nesnažil jakoby scoutovat. Harper to právě odhadoval, protože o to by se vědělo, že neděláš pylon, že neděláš supply depot na rampě, ty jsi vlastně tam dělal nahoře, tak díky tomu on vlastně získal... Tam taky jakoby možná, že můžeš dát pylon a potom jenom vyjet nahoru a většinou se tak jakoby proxoval, pokud možná, ale já přesně nevím, jaký je tam... Ale že ti tam otravoval s tou probou fakt dost dlouho, než vlastně jsi to zjistil, a ty už asi tušil, že ti jde, když tam ta proba je tak dlouho, ne? Každopádně Harper... Až jsem to věděl, to je stejně jedna, teďka tady už Harper ví, o co se jedná, ale teď ví, že to je jenom jedna gateway, tak teďka jenom otázka, jak přesně zareagovat, aby to nepřehnal, jako třeba teď mám dvěma gatewayama. Takže teď to bude jenom o tom, jestli Harper dokáže odrazit tento druh velice agresivní taktiky, kterou má Headhunter dobře zmáknutou a kterou je víceméně legendární, protože se nebojí do takových taktik, ať už jde o Cannon Rush, anebo právě proxy gateway. Ta gateway už se dostavila a okamžitě je tam chronoboostován první zelot. Každopádně Harperovi už se dostavuje první gate, druhá je v zhruba dvou třetinách, takže bude záležet na tom, jak se ten zelot dokáže postarat o co nejvíc smrtí těžičů a bude záležet na mikru a to má pověstně dobré Headhunter. To určitě, ale bohužel dvě gateway budou pro Headhunter asi trošku nepříjemný, protože to bude víc zelotu, akorát ten první zelot má trošku náskok proti Harpnerovi a teďka jenom tady ještě Harpner musí pulovat nějaké probáky, což mu trošku sníží inkám, ale když viděl jenom tu jednu gateway, tak se nebá si hodit gas a dokonce si háže i core. Je vidět, že i tady ve studiu má Headhunter silnou podporu. My jsme tady mohli vidět jeden z transparentů, který napsal historii právě na Asus Finals a my jsme si ho tady nechali jako takovou nostalgii. Mezitím tady bude probíhat souboj na ostří nože, kdy Headhunter se tam snaží vyprovázet ty Harpnerovi zeloty, kteří už pracují na tom pylonu a to není pro Headhuntera vůbec dobrá zpráva. Já přemýšlím, co potom může dělat, ale mezi tím tady... Ten zelot tam pěkně otravuje. Přijde o hodně probáku Harpner za to, že zničil ten pylon, protože tam musel poslat všechny své zeloty a mezi tím Headhunterovi zeloti tady dělají paseku v těžbě. Uvidíme, jestli tady tenhle zelot si připíše druhý kill, zatím má jenom jeden a nakonec to zvládl a teď už byl usmrcen. Co se týká těžičů, tak je na tom lépe právě Headhunter. Je to 17-13, takže vypadá to, že Headhunter tu proxy gateu použil pouze na haras a pokusí se tady z téhle velice agresivní hry přejít do nějaké delší hry a už má tady k dispozici rozestavenou Stargate a ta by mohla sloužit jako taková popravčí zbraň pro Harpnera, když by na to včas nezareagoval, protože ten zatím samozřejmě má k dispozici jenom dva zeloty, ale už je tam jeden stalker, další stalker se dělá, takže Harpner si to bude chtít pohlídat a tohle spíš vypadá, to že se to... špatně pro Heda, protože přesně tak, dva zeloty, že se to převrátí. Může dát, ale už je na cestě jeden stalker a já mám pocit, myslím si jistý. Uvidíme, jestli to bude Oracle právě. To taky, ale všakoby jestli stalker dá kóru. Teďka se je to Void Ray, takže tam je hrubší síla. Ví, že se bude bránit, že furt na něho bude něco chodit. Teď uvidíme, kolik tady tenhle zelot udělá neplechy, ale společně s tou Mothership kórou to vypadá, že se to probám podaří. Teď se bude pokus o surround, ale bohužel na poslední chvíli to Harpner dokázal odhadnout. Podívejte se, jak ty proby hrdině umírají za Headhuntera, snaží se pro ní ještě něco vykouzlit. Stalker neumí dát Mothership Core, teď ale možná udělal trošku chybu Harpner, ale krásně tam stáhl to svého červeného se 13 muty. Jen dvě energie, aby získal čas na... Není to Photon Overcharge, tak to je obrovská škoda v poslední vteřině. A Void Ray, když si dá tu svoji aktivku, tak dva stalky by měla dát s přehledem. Takže teď by stejně ten Photon Overcharge zástupce týmu Neophyte nedokázal využít. Ty dva stalkři tedy jsou pod palbou. Void Ray využívá tady tu svoji abilitu, ale nakonec se rozhodl, že asi půjde provětrat trošku hlavní bázi Harpnera. No a tady na mapě Habitation Station tady vidíme velice atraktivní PvP souboj, kdy Headhunter otevřel proxy gateou, trošku tam poharasil těžbu svého soupeře, ten odpověděl double gateway, teď tam přidává ještě další právě tuto budovu, ale mezi tím tam Head má k dispozici ten Void Ray a bude záležet, jak ho dlouho udrží naživu a kolik s ním dokáže udělat škod, protože pokud by o ten Void Ray Head nějak hloupě přišel, tak je s ním asi amen. A teďka je nepříjemný, že Head je ve velkým supply bloku, když má spoustu gasu, tak nemůže vyrábět nic z té Stargatey a
Gateway má v hardwarové bázi, takže se bojím, že nebude mít vůbec něco dělat, jakoby nějaké jednotky a Harpner už si tady dělá Blink, takže a bude to 4-gate Blink, takže on vlastně udělá jenom hromadu stalkerů a podle mě to pošle prostě na Headhuntera, že i když tam bude ten na XP nebo v maině ten potom overcharge, tak prostě Blink pryč. Head se rozhodl, že to zkusí vyhrát rychlou expou bez gatey, ale podívejte se, Headhunter tam nakonec... Void Ray s jedním životem, tak to bylo krásné mikro, jeden hit point, ten my máme vždycky jenom rádi, protože nám to připomíná, co jsme za projekt, takže doufám, že si to užíváte, dámy a pánové. Sledujete Hit Point Showtime ve StarCraftu 2 a vypadá to, že ve finále Ruzos Breaky dokáže Hardware vyrovnat teďka na 1-1, ale Headhunter našel pylon a ještě přerušil Warpin, Low Stalkeru. Army Supply 14-12 ve prospěch Headhuntera, který to samozřejmě má, ale hlavně v těch Void Rayích. A kde pak máme Mothership Core, ta má na Photon Overcharge, no a tak teď teda uvidíme, jestli stihne ten Photon Overcharge dát dole, nebo jestli si ho nechá nahoru. Já si myslím, že asi Expos si bude moc obětat, pokud ví, že Hartner nemá, nebo... No teď kdyby dal... On čeká na prvního Immortala, s Immortalem to tam chytil, tam hodil ten... Tak Photon Overcharge tam je, teď by se mohl rozhodnout podle mě i zautočit s těmi Voidy, no a ten Immortal tam bude strašně důležitý, protože to je hard counter proti Blink Stalkerům. Harpner tam ovšem ale nenechal zbytečně poumírat tu svoji Stalker armádu. Jak vypadá Army Supply teď? 26-24. Harpner se pokusí prolomit tady tuhle defenzívu v podání Headhuntera, ale ten díky tomu Immortálu a třem Void Rayím si myslím, že je celkem slušně připraven. Další Photon Overcharge bude zadlouho, teď je tady ale agresivní Blink. Uvidíme, jak ty Immortálové popadají, další se nám tam dostává přes rampu a tohle vypadá pro Headhuntera velice dobře, protože sice přišel o jednoho Immortála a jeden Void Ray, nicméně tady má další dva Void Ray a tady tenhle Immortál teď už tam bude mít volné pole působnosti. Přece jenom těch Stalkerů tady není tolik, mají sice Blink, ale jak už jsou v menší počtu, tak nejsou tak nebezpeční, no a Harpner... Harpner protože nemá expu a jeho supply se hrozně propadá, to nevím, jestli bylo zrovna... Chytrý ten forward chytrý Blink, že? Skočit dopředu, že tam byl furt ten fotonový charge a... Já myslím, že by možná bylo lepší jakoby mikrovat s těma stalkerama, jakoby že jenom střílet... No, přesně tak, no, držet je naživu, dozadu, než se snažit zuby nechty zničit toho Immortála, protože ten funguje jako kladivo na čarodejnice proti těm stalkerům, no a... Teď se tady Stalkři snaží pěkně, ještě tady tenhle Stalker dokázal, teď už je efektní prácička se 4 hitpointy, Blink do boku a usmrcení Immortala, to je určitě cená věc, ale podívejte se, joj, jak Harpner zachránil tady toho Lens Stalkera a nakonec toho bude ještě Scalp Void Ray, ne, tak na poslední chvíli to dokázal Head stáhnout a je vidět, že oba dva hráči si dávají opravdu práci s tím mikrem a je to radost vidět ovládat takhle jednotky. Ale bohužel Head tu má tu svoji expu, už si dělá nějaký probáky, má 5 prop navíc a má zase energii, tam čáš ten je tady rovnou a... Podobně Harpner je na tom blbě. Protože i když si teď expu hráč týmu Esoby udělá, tak prostě bude pozadu a jeho jediná šance podle mě je proto, tak i vidíme tady další warpy a další warpy je prostě zkusit vyčarovat nějakou skvělou bitvu. Teď si musí dát ale pozor. Když přemýšlím, jestli by neměl navarpovat třeba nevím, 4 zeloty, aby... Proti těm Immortálům. No přesně tak, no. Protože on jestli teď půjde do těch Immortálů, tak to bude jak do mlýna s pšenicí, to by mohla zbýt pouze mouka a z takového těsta se výhra udělat nedá, no. Takže Headhunter to nakonec, dá se říct, opravdu zvládne i přesto, že přišel o tu gateu a stále gateu nemá. Já jsem si až teďka všiml, já jsem vždycky přemýšlel jako o těch pár hrách tady, jak dlouho trvá ten fotonář, teďka si všiml, že to trvá celou minutu. No to je právě hrůza, já bych to dal minimálně na 20 vteřin. No a teď konečně uposlechl, podívejte se, jeden Immortal padne, druhý už ale nepadne, protože těch pár zelotů, co tam bylo, se rozteklo. Během několika vteřin, no ale Harpner to stále zkouší a čím déle je Head naživu, tak tím lepší je jeho defenzivní pozice a opravdu to vypadá, že nakonec se utká on s Devilem a opět tak uvidíme tento atraktivní souboj, který už jsme viděli několikrát na Finals, tam byl vždycky na tom lépe zástupce aktuálně týmu Neophyte, ale Ondra se určitě z Observer místa ďábelsky usmívá a dneska si bude chtít odnést čest a slávu a hlavně HyperX Ramky Fury, takže vypište do chatu, jak si myslíte, že to dopadne.
Harpner podle mě teď už má celkem dost málo možností a ta jeho šance na otočení téhle hry je minimální, ale zkouší tu expu, ale já si myslím... Je to poslední pokus, jakoby, jedině, že by šel double expand a Headhunter tam chvíli usnul teď po obědě, protože za chvíli přijde čas, kdy Headhunter přestane bránit a vydá se do útoku a to bude asi konec veškerých nadějí pro Harpnera. Asi ano, ale jenom teďka, že Headhunter si dělá jakoby upgrade pro éru plus jedničku a takže to spíš je takový, že si spíš počká, protože si dává bacha na nějaký ten, přesně tady runby, tady z toho kři probrinkovali a do z těch tří imortálů je fakt strach, no to je nepříjemný, dostává se... Jsou z toho kři pásy a Voidray je tady dost proti tomu a... A tak Harpner se snaží aspoň škodit, to je určitě dobře, ale teď si musíme dávat velký pozor, protože tady ty tři imortálové budou chtít krev, budou tam se snažit prolomit ty štíty a podívejte se, co nakonec zbylo z té party Stalkerů, jsou to dva ubožáci, jeden je těsně nad smrtí a druhý ho se snaží vést za ruku, ale vypadá to, že půjdou do temného hvozdu, kde už není žádná velká naděje pro tuhle armádu, protože když se podíváme na Army Supply, tak je to 47-16. Já myslím, že jenom Hetuš jenom čeká na tu plus jedničku do éru a... Velice zajímavý jsem teda myslel, že PvP build. Jsem se pojede do útoku, přidává další dvě Stargatey. Je vidět, že si to chce užít si vší parádou a Harpner oproti tomu zřejmě ví, že sice je konec, ale přece jenom si to tady chce užít a jsem rád, že i vy to můžete sledovat společně s námi na Hitpoint TV. Tohle je Hitpoint Showtime ku příležitosti oznámení další sezony ASUS Národní ligy. Pokud nevíte, co znamená Hitpoint, tak to určitě napravte, dejte hitpoint.cz, podívejte se na náš Facebook, YouTube a nebo právě na minulé turnaje, které jsme dělali, protože to určitě stojí za to. No a hráči, kteří psali historii právě těchto prestižních soutěží v počítačových hrách, se tady dnes sešli a kromě Rikitana, který už vypadl, tak pomalu ale jistě další jméno na špalek bude Harpner. No a ta já obrovská myslím, letka Voidu. To asi neubrání, má jenom 400 lakry jedno Archona proti letce s plus jedničkou. Tam jedině, kdyby fungovalo, já nevím, nějaký masivní Airstorm, nebo nevím, ale... Photon Overcharge. A teď se pojďte podívat, jak rychle zmizí ten Nexus. Je to opravdu... Je úplně jedno, že tam jsou pod ním z toho čísla Rafanama a šalno po tom Nexusu a teďka zabije zbytek NPRu a já jenom... Tady už se čeká na GG. Koukám, jak ale bylo to... nemá co dělat proti tady tomu. Bylo to ale zajímavé na začátku, to Head zkusil přes tu Proxy Gateu, přišel o ní, pak jsme si mysleli, že na tom bude lépe Harpner, ale nakonec to Headhunter dokázal. Já jsem si říkal, proč dělá expu, nemá ani tu Gateu, přesně jak říkal stejno, ale vsadil na ten Air a ty Voidraye se mu teď vyplácí, dámy a pánové, a Headhunter sklízí ten svůj plán. Harpner ještě se snaží tady těžit na té své jedné bázi, mezi tím tady, ale vidíme recall, ale to už...